Je velmi lehký. Začnete tady, pokračujete takhle přes to řišťátko a skluzatkou dolů a závod je ukončený. Jo? Takže my vás budeme měřit. Počkej. Jak dlouho vám to potrvá? Jo? Ano, tam a ano, skluzatkou dolů. A vítěz bude... Dostane cenu. Dostane cenu. Pozor. Dáreček, jo? Takže, měříš to? Ty to měř. Ty to měř. Dobře, tak počkejte děti. Já si musím nastavit hodiny. Jako voják, tak. 3, 2, 1, teď. Tak, hodem. Ne, počkej. Nemusíme po jedno. Počkejte. Zpátky. Tak, zpátky, počkejte. Ještě jedno, jo? Po jednom. Tady začneme tak. Počkej. Maria, stop. Tady, tak. Počkej se, jelejte. Odváděm do. Tak. 3, 2, 1, teď. Tak, hodem. Vyšplej nahoru. Hodem. Co nejrychleji. Tak. Pavlíko, počkej, až on skočí. Sklouzní se, honem. No tady. Tam, honem. Výborně, kolik máme? 21 vteřin. Pište to někde, já mám nahoře Artu. Pozor. Teď, Hanem. Šep, rychle. Hanem. Hezké. Tak. No, jak se to tady? Pryč z toho, když to tam nechceš mít. Stop. Tak. No. Ale možná ta švila i tam padí. Ty šaty. Mama, ty šaty je Symbolicky. No, kolik to nahoru dáš? tak, výborně. Tak, dolů se sklouzní. No, konečně to někoho napadlo. Tak, jaký máme čas? Máme čas 40 vteřin. Tak, pamatuj si číslo 40. Startu, pozor. Co máme? 15 vteřin. Jo? Říkej. Na všechny dojde řada, jo? Výborně, 11 sekund, 11 vteřin, zatím výherce. Tak, start. Andulko. Wow, 10 sekund. Teda. To snad není možný. Zatím si výherce ty. Wow, 9 sekund. Tak, připravit ke startu, pozor, teď. Anička. O, 9,6. To samý. Tak si teď. Jo, 15 sekund, výborně. Taky dobrý. Tak. To se dá 7, 9,6, takže když se to zaokrouhli, tak je 7. Pozor, 8,2. Páťa zatím. Taňo, Výherce. můžeme mít mimo horu Pavlíka ještě jednou, ona si to chce vyzkoušet.